Jsem rád, že i přes zlomenou nohu mohu uvést svého hosta, křehkou, usměvavou dámu, která zasvětila celý svůj život umění, přestože její rodiče z ní chtěli mít úspěšnou právničku. Stála u zrodu pražského design bloku, který za 17 let své existence si vydobyl evropskou prestiž. Pod jejíma rukama vznikl i Czech Grand Design, který oceňuje nejlepší české designéry. Takže bez nadsázky ji lze nazvat první dámou českého designu. Maminka s tatínkem říkali, že je nutný dělat něco praktického, jak jsem si říkala, dobře, tak já půjdu teda na práva, šla jsem na práva, na sociální práci a pak jsem to prostě nějak nedala. Ta exaktní právní věda je pro mě prostě příliš. A tak jsem se rozhodla, že odejdu z práv a šla jsem na dějiny umění, což bylo to, co mě samozřejmě plně vyhovovalo. A ještě vlastně při škole už jsem chtěla začít jako pracovat a tak jsem zjistila, že Galerie hlavního města Prahy hledá někoho, kdo by jim dělal PR. Tak jsem tam prostě nakráčela, bylo mi 22 a říkala jsem jim, že to jako já bych uměla, že to umím. Vůbec nevím vlastně, kde jsem vzala tu odvahu, no tak prostě jsem si založila profil média, vlastně začala jsem pracovat pro Galerii hlavního města Prahy. Postupně jsem začala dělat svoje projekty, hlavně z Národní galerií. Takhle vlastně jsem se dostala k designu, přes grafický design, přes film, přes animaci, přes věci, které mě zajímaly. U toho designu mně přijde nejpodstatnější to, že člověk opravdu od narození je obklopován předměty. Prostě ten předmětný svět, tomu se nelze vyhnout. Vlastně mě jde o to, upozorňovat na to, že bychom vlastně měli s tím předmětným světem nějakým způsobem zacházet tak, aby byl funkční a zároveň, aby nám přinášel radost. Aby vlastně to byly předměty, které mají moc proměnit ten všední moment ve sváteční. Takhle to třeba pro mě funguje i s módou, kdy třeba když si vezmu na sebe šaty od mojí kamarádky Hanky Zárubový, tak prostě ten den se promění z toho úplně obyčejného dne v takový jako lepší den. My jsme si vymysleli dokonce až takový jako heslo, že vlastně design má tu moc dělat z nás hrdiny podle našich představ. Takže vlastně až tak jako, je to samozřejmě s nadsázkou, ale když se budeme vlastně obklopovat těmi předměty, které jsou dobrý, tak vlastně jsme takový jako malí hrdinové, který pak mají sílu vlastně do toho světa zase něco vrátit, vlastně lepšího. Design Block vlastně funguje 18 let. V ten moment, kdy jsme se snažili dostat na ten vrchol, aby jsme se stali tou nejvýznamnější přehlídkou vlastně ve střední Evropě, tak v tom byla strašně moc energie a teď vlastně v ten moment, kdy se musíte na tom vrcholu držet, tak vlastně jsem zjistila, jak těžký to je a jak těžký je vlastně být pořád inovativní, kreativní, pořád vlastně být nějakým způsobem o krok jako napřed. Takže to je vždycky taková jako totální výzva, kdy vy víte, že celý rok budete vlastně tvrdě pracovat, abyste potom za těch 6 dní teda to dokázali. No a protože ten design blok už dospěl do takové jako velikosti, která je hůř jakoby osobně uchopitelná, vy už vlastně nemáte šanci ovlivnit úplně všechno, co se na tom design bloku děje, tak jsme si s mým kolegou Jiřím Mackem založili v roce 2010 ještě Galerii Křehký. A tam vlastně i vyrábíme předměty podle nějakých našich představ a v podstatě jsou to takové jako sběratelský kusy, takové starožitnosti budoucnosti, protože to, co vlastně děláme my teď, to znamená, pracujeme s nejlepšíma designérama, kvalitně vyrábíme vlastně v České republice, navazujeme na tu prvorepublikovou tradici, bohatou, celé to umělecko-průmyslové odvětví, tak vytváříme předměty, které mají nějakou další hodnotu.
Mně se i líbí to, že vlastně si vždycky říkám, že by to měl být předmět s hodnotou nějakého daru, protože ten předmět bych vlastně chtěla dát nějakým lidem, který mám vlastně ráda. I ten cíl toho, proč děláme design blog, proč děláme křehký, proč děláme ceny Czech Grand Design, tak je vlastně proto, aby se ten design stal vlastně součástí života české společnosti. Tak, jako to bylo třeba za té první republiky, kdy to nebyla záležitost nějakých horních 10 000, ale vlastně design byl skutečně součástí života středních vrstev. Tuhletu vlastně tradici, na tu bychom chtěli navázat, která byla vlastně nějakým způsobem přetržená v tom minulém období a chtěli bychom ji vlastně obnovit a i z tohohle důvodu je třeba fantastický, že když jsme začínali s design blokem před 18 lety, tak tam prostě téměř nebyly ty české firmy. A tohle se výrazně proměnilo, takže třeba v rámci toho design bloku my máme prostě přes 30 českých vystavovatelů, který už jsou srovnatelní s těma zahraničníma značkama a můžete je klidně vedle nich jako postavit. Takže to si myslím, že je vlastně asi nejzásadnější vůbec jako pokrok, který vlastně v té české společnosti z tohoto hlediska vlastně nastal.